Co jsi dneska měla k snídaní? Dneska jsem měla k snídaní půlku čokoládového muffinu od nás z pekárny, kde pracuji. Který pekárně pracuje? Simply Good, taková malá reklama Simply Good, Karlín. Kolik ráno musíš vstávat? Když jdu na raní, tak to vstávám před 6, no. Co si obvykle dáváš kavárně? Poslední dobou zkouším ledové kafe, jako ledovou kávu, nebo ledovou čokoládu, tak jako ráda. Jaká je tvoje oblíbená káva? Kapučíno. Ráda kreslíš? Moc, já jsem si jeden čas věnovala ilustraci. Co máš za rozdělenou práci? Spoustu esejů do školy momentálně. Co studuješ? Anglistika, amerikanistika na Univerzitě Karlově. Proč jsi začala hrát? Já jsem se narodila do divadelní rodiny. Já jsem chodila do dramatického kroužku, protože ho vedla maminka. Mě doma neměl kdo hlídat, takže původně maminka nás chtěla od téhle profese odradit. A nakonec jsme tam skončili všichni tři, samozřejmě. Jak jsi se dozvěděla o kavárnách naživo? Přes Míšu Váňovou, s kterou hraju představení Lolitky na cestě. Na co bych se tě měla zeptat? O čem je naše představení? O čem je vaše představení? To je strašně těžká otázka. Je jako nelehký na ní odpovědět a čekala jsem ji, se tak jako nabízí. Pro mě je to hodně o hledání, o obrovské nejistotě, tom přechodu mezi dítětem a ženou, o hledání svýho vztahu k sobě, ke svýmu ženství a vztahu k muži. Největší úspěch. Že jsem se prodrala mezi všemi ostatními kandidáty a narodila jsem sem. Kde se vidí za 10 let? V nějakém oblastním divadle v angažmá. S nějakým hodným mužem, který mě pokud možno nebude podvádět. Jaká je tvoje oblíbená kavárna? Mama Coffee. Tady u vás jsem jako poprvý, ale hrozně se mi tady líbí tady ty knihy. Tak taky zbalím. Já většinou tak jako nebalím a když balím, tak... Tak to vypadá strašně. Říct, že se za 2 dny člověk rozvádí, to když chlap natrefí na nějakou jako záchranářku, tak to docela jako zabírá. S čím se představíš? Lolitky na cestě. Tuším, že 29. října. Kafe v lese. Kdo se tam s tebou ještě představí? Míša Váňová. My jsme se kdysi potkali na tanečním semináři na Jiráskově Hronově. Pak jsem se setkala s Terezou Ludvíkovou, tehdy ještě Ludvíkovou, teď Karpianus. A ona říkala, tyjo, já teď jsem režírovala takovou věc, mám tam holku, ty by ses mi k ní hrozně hodila, já mám v hlavě takový jako nápad, hrozně by ses mi do toho hodila, no takhle jsme se vlastně jako s Míšou znova dali dohromady, no. Hrajeme jenom my dvě, téměř nahé. Co bys si doporučila na kavánách naživo? Taneční improvizace 15. října a arteterapie by mě zajímala taky. Pozvánku na kavárny. Je nás tu mnoho, děláme spoustu věcí, někdy i vkusem oblečení, bude vás to bavit.